V dnešním dalším díle poslední chvíle s Morchanem samozřejmě nesmíme zapomenout aktuality z elektronikárního světa. Další důvod u mé nepřítomnosti a už jsem vydal video pro Quera 3. Já vám děkuji, že jste tady. Ahoj lidi, opět vás zdraví hráč Morchan u dalšího dílu poslední chvíle s Morchanem. Já jsem si teďka všimnul, když to zahájím, že mi to tady nějak zrní. Nevím čím to je jedno. Nějaká asi jenom na chvilku nějaký výpadek. Já vás teda vítám u mého dalšího dílu a docela dlouho jsme neměli žádné video. Je to z jednoduchého důvodu, protože teďka už většina z vás, většina let's playerů ne, protože to jsou starší lidi, kteří už mají školu za sebou, ale určitě se tady nějaký najdou. Takže je škola, je konec roku, už je květen, no vlastně už je červen, 2. června. Takže už všechno finišuje a já mám prostě samý úkoly, písemky, ústní zkoušení, blablabla, je toho prostě hodně a z toho mám takovou hlavu. Protože učit se, jestli chci mít dobit známky, což teda hrozně chci, protože naše škola podporuje spěchový stipendium, vlastně, když budu mít dobrý známky, tak dostanu peníze, keš, a vlastně takže se snažím, abych fakt, minulý rok se mi to nepodařilo, o 0,4% mi to uteklo, takže doufám, že tenhle rok už budu úspěšný. A takže proto jsem hlavně skoro nic natočil, hlavně proto, že vidíte, jaký je venku počasí, příšerný. Prší a navíc to člověka docela unavuje. Navíc tenhle rok jsem měl, nebo tenhle týden mi to tak blbě vyšlo, že jsem měl skoro všechny sporty, měl jsem cvičení, takže jsem přišel domů úplně unavený v 5:30, takže už mě ani nenapadlo zapnout počítač, no úplně ani třeba, abych se kouknul, co se stalo někde, nebo prostě zajít si na e-mail, prostě ani podívat se na nějaký video, prostě byl jsem příšerně unavený. Jediný co jsem udělal jsem si úkoly, mrsknul je do tašky, šel jsem se vysprchovat a spát, nebo lehnout si do postele a koukat na televizi. To bylo jednoduchý, co jsem fakt udělal, protože jako opravdu to byl těžký týden, no už ho nechci fakt nikdy opakovat, ale asi věřím, že asi se ho ještě nezbavím. Takže to byl ten důvod, proč teda jsem nenatáčel, hlavně ještě protože jsem říkal, že už jsem konečně dostat ten nový počítač a ještě vůbec v něm nejsem začleněný, teprve jsou to Windows 8 a s Windowsem 8 já vůbec neumím pracovat, je to opravdu příšerný, nějaký tlačítko vás převede do startu, pak tam hledáte nějakou aplikaci, abyste něco spustili a já z toho mám úplně příšerný to je, takže jako opravdu ty Windows 8 oproti XPček, 7 a Windows Vista jsou úplně jiný. Možná to autoři udělali na schvál, jako aby fakt naštvali ty lidi, protože je to fakt opravdu k naštvání, co tam prostě s tím vyváděli, ty si museli pěkně vyhrát s těma 8, protože to bylo opravdu příšerný. To se opravdu liší, ale za to nechápu, že si ty lidi víc kupujou. No, nechápu to. Tak a další je vlastně to, že jsem ještě neřekl, že už jsem konečně, jak vám to neustále slibuji, že už jsem natočil tu reklamní video na Quera 3, už ho i zveřejnil, klidně to video dám do popisku videa, bude tam. A docela to je dobrý, zatím jsem nějak zvlášť odběratel nezískal, já jsem moc takovou cestou nepočítal, že nějaký odběrateli získám, jako líč se nikomu, jenom tomu, aby prostě dal to, tak to mi nepřijde zrovna nejlepší, takže samozřejmě budu natáčet dál, jako z 10 odběratelů není moc, ale i těch 10 odběratelů vážím si, tak pro ně budu natáčet, navíc mě to baví, tak je to i můj koníček, takže kvůli nějakým odběratelům nepřestanu natáčet. Takže já jsem si už vám sliboval pěknou dobu, že vydám nějaký 2 nové hry a myslím, že bych s nima mohl začít už tenhle týden. První hra je City Life Super Deluxe. Je to vlastně, že jsem obchodní mandát, starosta a inženýr, architekt, starosta a obchodní mandát jedno. Vlastně já to všechno musím zvládnout a ta hra je docela náročná, protože když se staví to město, tak se hlavně nejtěžší tam je dohlídnout na to, aby sociální skupiny držely při sobě, což znamená, je tam myslím, že červený nesmí být s modrýma, oranžový nesmí být s modrýma, červený nesmí být se zelenýma, takže je to náročné, ale musím to oddělit od sebe, jinak budou nepokoje a vlastně bude vládnout válka v městě. A
pak tady mám druhou hru, teď se omlouvám předem, jestli ji nepřečtu správně. Heroes of Enlightened Empires. Určitě tu hru většinou z vás zná, je to zase nějak, myslím, že to je RPGčko. A já už ji mám doma docela dlouho, to vlastně na 4 národy, já vám je přečtu. Mechanoidé, elfové, nemrtví a kryonoidé. Takže mechanoidé, to asi z toho už poznáte, že jsou zrušení ve vědě, elfové, vlastně, co jsou elfové stavějí ty, že jo, ve stromech a všechno možný, nemrtví, vlastně touží po slávě. A ty kryonoidové vlastně jsou vládci zimy. Ta hra se mi docela líbila, já jsem ji jako nedohrál nikdy do konce, ale kousíček jsem si ji zahrál a přišlo mi to docela zábavný, takže uvidím, takže možná ji začnem hrát. Ale teď přijde ta horší zpráva a to, že dám Minecraft Creative do rozehrané série, čili pozastavuji natáčení tohoto pořadu, protože nějaká velká odezva od toho nebyla a hlavně tam jde o to, že prostě mi nepřijde, prostě vynálezy už mi došly, jako zase, abych každý týden vyšťoural někde od někud nějaký nový vynález. Mně prostě přijde divný a navíc nestíhám stavět originály a připravovat se na to ještě do toho tohleto, takže jako fakt něco taky musím pozastavit, zase nemůžu mít hodně her, jo, už teďka do toho mám spoustu jiných, takže a navíc určitě to zase nikdy rozjedu, není tak, že končíme s tím pořadem, jak říkám, je v rozehraný sérii dočasně, tak myslím, že nějakých půl roku, možná, já nevím, jako to střílím od boku, nějak 3 měsíce, 4, prostě dáme do rozehraný série, protože mi to přijde prostě za tu dobu na nic. Prostě nenašel jsem nějaký dobrý, teď jsem měl ty super pistonové dveře, to se mi nějak nepovedlo, takže jsem to celý zboural, a už se mi to zase nechci dělat znovu, teď jsem nenašel nějaký rozumný vynález, takže prostě pardon, no. A určitě určitě to za chvilku ovrátíme, takže se nebojte. Pak jsem vám dlouho sliboval to GFS Online, na to už se taky chystám, pomalu, i když pomalu, ale chystám. Uvidím, jak to budem stíhat. Nevím vůbec, nevím. To taky vám nic neslibuju, kdy to můžu vydat, může to být klidně až za 2 týdny, já vůbec nevím. Už teďka tady rozjížděn 2 hry najednou, takže sám o sobě víte, jako, je to tak, že to není jednoduchý točit tolik her najednou, ty co natáčí. Tak, teď už přijdem do informovací části. Nejdřív začneme dneska z elektroniky. Když už jsem mluvil o Windows 8, tak se k ním hezky vrátíme. Už jsem vám říkal, že je příšerný, že lidi pořád si stěžují na to, že nemůžou vlastně najít ten tlačítko start, že musí mačkat to tlačítko, tak tam je ta vlajka Windowsu. A vlastně lidi to hodně vytáčí, že vlastně byli zvyklí po celé generace Windowsu XPček, Vist a 7, že tam to prostě bylo. A u 8 to najednou není, je tam prostě bez toho. Tak výrobci slibují, že v nové aktualizaci Windows 8.1 zavede to tlačítko start, že prostě kliknete a najednou se tam objevíte. Takže prej zjednodušení přístup, pak samozřejmě v tom nebude to jenom tahle aktualizace, ale budou tam i v řadu vylepšení zaměřených hlavně na zákazníky tabletů. Takže tak, jinak popularita, co se týče Windowsu 8 roste překvapivě, ale ne zase tak, jak bychom čekali. Pořád nejprodávanější, teda když opomenem, že to zahájil, tak jakoby nejvíc zákazníků pořád má radši 7 než tu 8. Mně teda přijde, jak to tak sleduju, protože jako tam jde o to, že 8 prostě je takový nezvyk pro nás. Protože 8, jak vidíte, jako vypadá úplně jinak. Já vám když tak pak dám do popisku videa nějaký obrázky, jak to třeba vypadá, ty co ještě 8 neviděli, když myslím, že je to úplně zbytečný, důležitě vidět zás 8 už viděl aspoň někde po internetu. Takže jako když to srovnáte se 7, tak to je úplnej jako to nějaký klad musel být úplně opilej.
co to vytvořil, protože jako úplně se toto, dokonce už dokonce jedna společnost vydala žalobu na Microsoft za patentový porušení, vlastně, že porušili ty dlaždice, že to už dávno měli oni, takže se s nima teďka souděj. Nevím, jak to dopadne, ale jako přijde mi to docela postavený na hlavu, měli dát mi to z 8 normální, další nějaký pokračování s nějakýma menšíma vylepšeníma, no. A ne hnedka, že udělají takový zásadový propady. Jinak plocha zůstává stejná, jenom prostě ten start je opravdu jiný, no. A zase se mi tam líbí, že si to můžete udělat to vlastně ten obrázek, že vlastně třeba když teď jsem tady já, tak si tady myší můžu udělat do očí, pusu, nos a vlastně a mám vlastně heslo. Jo, to je docela dobrý, ale to je tak jako všechno, co je vlastně tam dobrý. No. A teď ještě druhou, to je z herního světa, ale netýká se to tak her, týká se to konzoly. Určitě jste slyšeli o herních konzolích Xbox, Xbox Kinect a tak. A nedávno vyšel Xbox One. Já jsem si prohlídnul konferenci v Xboxu One a řeknu vám teda, že mě to vůbec nenadchlo. Ta konzole má zaměření na televizi, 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 Call of Duty, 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 televizi, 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 sportovní hry, sportovní hry, sportovní hry, sportovní hry, sportovní hry, televizi, televizi, Call of Duty. Tohle je všechno. Tam ta konference nevím jak dlouho trvala, to jsem se nekoukal, ale celou dobu o tomhle jenom mluvili. Televize, Call of Duty, sportovní hry, o ničem jiným. Jako na co utráceli tolik peněz, že vlastně to bude se zaměřením na televizi, Call of Duty a sportovní hry. Jako já vám to řeknu takhle, já prostě zastánce Xboxu moc nejsem, ani Nintendo. Já spíš mám rád prostě PlayStation, prostě já jsem zvyklý, že si praštím z kartkabely nebo ty AV výstupy do televize, zapnu a pařím. Prostě na těch prostě takhle Harry Pottera, Killzone a všechny ostatní hry, co mám, takže a prostě já mám ještě dvojky a prostě hraju. Jo a prostě představa, že musím stát a pohybovat se třeba na Nintendový, jako třeba hrát tenis, no to mě fakt opravdu nebaví. Já jsem si od malička myslel, že prostě hraní na nebo hraní na PlayStationu je sednout si na gauč a prostě mačkat čudlíky. Jo, a takhle to tady bylo, takže nevím, proč by se to najednou mělo měnit. Prostě, takže víte, můj názor, prostě zastánce nejsem a prostě zůstane to tak. Prostě nelíbí se mi XPčka, teda, co to kecám, nelíbí se mi Xbox One, možná se mi ani líbit nebude. Sorry Xbox, já prostě s nějak nenadchl. Jinak našel jsem na YouTube takový srandovní sestříhnutí, kde chlap vlastně sestříhnul ty záznamy televize, Call of Duty, sportovní hry. Takže vám to dám taky do popisku videa, takže už vám dát 3 věci. Odkazy na ty obrázky, pak odkaz, a už jsem zapomněl to první. Vím, že tam mám dát určitě tohle, co jsem teďka říkal, a jenom 2 věci jsem říkal. Já nevím, uvidím, když si vzpomenu, na to tam rozhodně dám. Tak a už budeme končit, protože už vidím, že natáčím docela dlouho, nějakých 13 minut a to ještě sestříhám. Dneska ještě možná to tam dám na YouTube, uvidím, jak to budu stíhat, ale možná s tím počítejte, ale znáte mě, jo, jako slíbím to a pak se díte, kde to je, no ten morchan je hrozný, je první slovo. Takže abyste věděli, jako moc s tím jako zase nepočítejte. Ale možná si dneska trochu říct, že ještě jo, že mám ještě spoustu času, je teprve 8:30, sestříhnutí trvá půl hoďky, to bude jedna a navíc je to hrozně malý soubor, takže to bude trvat půl hodiny, takže počítejte, že to tam v 9:30 tam bude. Tak já se dál s vámi loučím a těším se u dalšího let's play. Ahoj!